Ujistěte se, že je vypínač baterie vypnutý před zahájením provozu. Připojte červený a černý kabel k baterii. Na druhém konci kabelu připojte ke konektoru DC střídače. Připojte komunikační kabel mezi střídačem a baterií. Nastavte DIP přepínač. Spusťte baterii. Nastavte typ baterie na lithium a poté nastavte L5.1 protokol v programu 36. Zkontrolujte stav nabití baterie SOC.